Tohle cvičení má čistě zaměření na výcvik předsunutých leteckých návočí. My v něm figurujeme jako ty platformy, které se podílejí na jejich výcviku. Takže my jako Mi-24 plus další letouny z ostatních základen se podílíme na jejich výcviku tím, že jsme vlastně tím protikusem ve vzduchu, jak při cvičních naváděních, tak i při ostrých střelbách. Spolupráce je vždycky zajímavá, ta úroveň jejich vycvičenosti je různá. Zase se nám potvrdilo jenom, že naši letečtí návači jsou opravdu špička, takže spolupracovat s těma je velice snadné pro nás. Tak Centrum leteckého výcviku se poslalo dnes svůj nový vrtulník Enstrom 480, aby si vyzkoušeli s našimi osádkami na palubě a za doprovodu vrtulníku Mi-24 ty postupy navádění. Jedná se hlavně jim o vyzkoušení si spojení, jaké můžou mít s leteckými návočími, a naše osádky v podstatě na vrtulníku Enstrom provádějí postupy navádění, samozřejmě čistě cvičné fotostřelby.